A jo lidi, zdravím z Battlestar.cz a se mnou je tady Martin Doly Zubůř a Michal. Nazdar, nazdar. Dneska budeme natáčet první část ze série GTA San Andreas Multiplayer. Tak jdeme na to. Neroztačí to ty otáčky. Takže žádný sprostěný, jasné. No jo, jasně. Ale utíká nám vězeň z toho vězení, pamatuješ? Jo, pamatuju. To nějak si ti to seká. Jedeš moc rychle. No právě, já jsem moc rychlý. Máme dost paliva, kilometrů taky až moc. Kam pojedeme, kluci? Já bych si dal stadion. Jo, tak jo. A žádný čítování lidi. Nebo jenom si čítnu barona. Jdem na 8 trak. Klidně. Hej, ty budeš do mě střílet, jo? 8 trak. My jsme paka. Střílej do výšky. Alalala. Zničíme si auto. Tak dělej, co to je? Vidím Battlestar. Co? Jsme jako malí, Michale. Tondo, co tam děláš? Já mám tvoji... Kde seš, Tondo? 8 trak, Michale. On je Tebe na počítá stadionu. lomeno stadion šulem. Jo. Říkali máme na stadion. Počkejte na mě. Víď, já s tím neumím. Tak to je pravda, že s ním nevíš. 8 trak? Jo. Nazdar. Jdem na derby. Tak jo. Jdem na derby, kluci, jdem na derby. Pojď u mě, to je moje. Ne, to Battle. Čau. Hej, kde jste zase vy dva? Na derby. Derby. Vy jste nejdřív na 8 trak, tyjo. Já se z vás fakt zblázním. Oh já. To je To je můj No, sen. Jedem, Battlestar. Jo a kluci, prosím, ty nikem, jo, když tak. Ne jménem. OK, Kickstar. A nebo bych ti měl říkat českým názvem Válečná prostitutka CZ. Tak teď to se cel, Martina Dolejši. Ehem. Ty střílíš? Já nestřílím, já neumím. To umí jenom ten Michal. Čau, Míšo! Čau. Prej, čau, o, Tonda umí jezdit. Jo. Jak jsem tě převrátil. No lidi, je to moje první video z GTAčka a vůbec první video skoro, takže... Ne, světí. Jestli mu dáte odběr, tak mu koupím činky. Já hodil salto. Tak jo, Míša je mrtvej. Potřebuju 10, jo, Michal, jsi vyřazený. Potřebuju 10 odběratelů, jinak to, a Když budeš mít 10 odběratelů, tak ti koupím Milky Way. Dobré. Takže hej, on mi chce ukradnout auto, ne? Zamkni se, dej plusko. Vozidlo odemčeno, cože? Uzamčeno. Musíš to máčknout párkrát, aby to bylo uzamčeno. A jak si to zamknete? Já. Normálně pluskem. A kde je plusko? Tak to je dost inteligentní člověk. Je vidíš, že Jo, tak kuruci. on si tím video. On by chtěl, teda pojď. Budu natáčet videa. Pojď ty krásu, to bylo těsný. To jo, no. Hej, otevři. Čo? Dostal jsem tě, kámo. Právě naopak, ani jednou jsi mě netrefil. Jo, netrefil šulen. Trefil. Netrefil. Kousek, ale netrefil, kámo. Byl Jo, to já malinký kousek. Míšo! Jak se... Staré, dobře ty. Derby Counter. Michal jezdí úplně nikam jinam, Michale, to ne. To právě. Ne. Já vás netrefil. Čo? Mě za chvíli chcípne auto. Dobře ti tak. Prej chcípneme auto. Bude dělat, proč jsem to udělal?
to. A, Takový točivý moment, ne? no ty vole. Ahoj, slíku. Jak se jim tady vyhýbá? Tak se netrefil, ty. Víš, ty ses netrefil. Jo. Bravo, když se trefil. To byla rána. Hej, pojďte na trať, nebudete v tom. Pojď sem, já ti dám přes prdílku. Já to mám svoji maminku a dorazíme ho. Ty dva pitomci jsou pitomci. Šuli najednou, no, ty šo. Tak to jsi měl vidět, Teď co budu ty. jako fanoušek. Hej, Kam on jste nám šli? chce zničit, dělej do něj, Míšo. Spíš do tebe. Jdem na něj. Jo, on nám chce zničit auto, jdem po něm. Čím zas? No on nám chce zničit auto. Kam se spod... Podívej se do chatu a pak ti to Do dojde. Star. Kde seš? Do Nebo nějak... Battlestar se dal Kickstart, tak jdeme zase na stadion Šulina. Já jsem na stadionu. Boj pečem na něj, Míšo, jdem si to hrát my dva. Hej, on zdrhal! Ty vole, ty parchante mizernej. Já jsem na... Ne! Hej, pojďte sem, já nevím, kde jsem. Jděte na závod. Uvidíte ty skoky, ne? Proč? Jsi na Kickstar. Ty Michale, pečem na něj. Jo, děj, pojď, zdrhej. Dělej, dělej, běž. Hej, kde seš? Jste na stadioně. Už nejsme. Jo, už Nejsme, vidím. Nastup, Míšo. Michale. Hej, já chci taky s váma. Michale, by to spadlo. Můžu k tobě? Jo. Domy, Pojď sem, pojď do tohohle bůra. domy to Jack. Hej, tak to posral. Jdem do něj, pojď. Ty vole. Pojď ke mně, dělej, pojď ho snajpovat. Já, dobře. Kde jsi? Tady. Jdem do něj. Jdem do něj. Michale. No? Hajzle. Ono mi to nějak blbne pořád. Jo. Do něj to dá. Tam ne. Hej, nezabijejte mě, šulíni. Díky. Hej, ty zmetku. Kam se odvarpoval? Díky, je tady. Ty vole, nech zabijej mě. Fakt šulíni. Tak a tohle by bylo pro dnešek všechno. Takže tohle je první část, bude samozřejmě dalších pár částí. A já jsem na start.cz, dejte určitě like, koment, všechno. I subscribe. No, taky. Tak, mějte se, čus! Martin, dole. No, čus. Zuz. Čau.